Ahoj, teď se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer Call of the Beastmen. Jsme tady v podstatě zahnáni do rohu. Schováváme se tady před armádami Midenheimu a Ulrikových uctívačů, nebo uctívačů Ulrika. A tyhle armády jsou docela jako absolutely velký. A mě tam docela trápí ty hrdinové. Tahle armáda je samozřejmě největší. Té by se chtělo zbavit co nejdříve. Jako první samozřejmě. Jakmile, ty kráso, říšní rytíři, tři regimenty říšských rytířů a dva pistolníci, co mají tady, to je nic. Tohle je pohodáce, průkopníci, co oni mají? Průrazné střelivo. To jsou v podstatě proti jakoby jezdecká střelecká jednotka proti nějakým obrněnějším jednotkám. Samozřejmě tahle armáda je největší a my bychom ji byli úplně, si myslím, v pohodě schopni porazit v případě, že ji přepadneme. Ovšem museli bychom ji přepadnout někde na volném prostoru, rozhodně ne, když jsou v okolí další hrdinové, protože už tady jsou dva, tady je Boris a je tady Owen. Hele, Owen! Ten je to ten Owen, kterýho jsme mohli najmout v naší sérii za říši. A pak jsou tady Wolfram a Humphrey, Rudy a Bernhard. Plus by se k tomu přidala posádka z Grossfure, což je dalších kolik, 8 regimentů. Tak to by bylo trošku masakr, to bychom nezvládli určitě rozhodně všechno. Teď si ještě říkám, počkej, my jsme měli měsíc, že jo? Náklady na verbování jednotek minus 25%, což platí pro všechna vojska. Bestiální zuřivost minus. My bychom to zvládli za předpokladu, že by se vytvořila. No, já už nevím, jak se tady jmenuje, ten vák prostě. Ale ten nemáme šanci vytvořit. Maximálně by ho mohl vytvořit Malagor, ale tomu to klesá, takže to je blbé. No já tady totiž verbuju 3 regimenty. A teď jsem si říkal, my jsme 70 v plusu, což není moc. Když je na verbu, budu v mínusu. A zase mi bude klesat naše pokladna. A já nebudu mít v podstatě, jak ji doplnit. Jediný způsob, jak ji doplnit, je tohle sídlo a tohle sídlo. A předpokládám, že tohle sídlo, jak se k němu dostanu? Přes ten les asi ne. Tyjo, helejte se ty bláho, jestliže tam bych se nemohl dostat. Jestli tohle to je uzavřená. Já to nechci teďka zkoušet, my stejně budeme ukončovat kolo, ukončíme kolo. Jestli tohle je uzavřená oblast a nedá se jí projít takhle k tomu, my bychom to normálně vzali tudyma, vyplenili, ať si tady ty armády dělají, co chtějí, oni pak pojedou za náma a my je tady hezky přepadneme. To by bylo hodně luxusní. No, máme tady pojmenování, jednak stále zde čekají centikoři, na Minotaury, jsou tady Zixarovi roháči, bohužel musíte čekat. Já si sice můžu teďka postavit něco, třeba tady ty centigory, ale to jsou 4000 a byl bych na mizině, takže to jako bohužel nebudu dělat. A budeme se počkat. Já jsem právě čekal, jestli náhodou by tady ještě nebyla nějaká taková jakoby lehce ekonomická budova a to oni samozřejmě nemají. Takže to nebudeme. A jediní, koho můžeme pojmenovat, jsou ungorští nájezdníci. Dáme u Kazraka a ty se budou jmenovat Střelci krve. Tak, to je naše pojmenování. Ukončíme kolo. Ano, tady je armáda, ještě oni se spojili, tady je agent. Ten jde na ty zelenokošce. Co kdybych jsme ho vychytali u těch zelenokošců? Ha! Odhalený pokus o přepadení. Ha! Bohové, buďte pochváleni. Ha! Boris Mistr to promistroval.
Ty kráso, no to byste teda... To byste teda nevěřili. Jakou bestie mají kliku? Jakou já mám kliku s bestiemi? Teď otázka. S kým budeme útočit jako s prvním? No asi s Kazrakem. Malagor toho má míň. Malagor má 12 regimentů, respektive 11. On je tím 12. Zabírá tu 12. pozici. Má tady teda Minotaury, což by bylo super. Je přidat ještě Kazrakovi, aby měl ty Minotaury hnedka do začátku a mohl si poradit třeba s nějakými... Minotauri dokážou si poradit s jízdou? Zbroj prorážející a nemá postih v lese. Zbroj a štít, to by bylo úplně ideální asi. No ideální, no ono jich je 9 a těhle z těch je 40, tak to by zas tak ideální nebylo, ale víte, co myslím. Ty moždíře jsou takový nešikovný, ale my je zničíme, máme falkovou smečku a váleční psi chaosu, takže ty by se tam dostali i asi tam dáme teda toho, asi tam dáme, posuneme ho takhle, dáme mu ještě něco, aby jsme šli do útoku s maximální možnou silou, víte co? Abychom do toho útoku šli s maximální možnou silou. Já zase nechci ale drolit tu armádu moc, protože pak, když se vám stane, že náhodou uděláte nějakou kravinu a nějak vám odchytnou jednoho z těch hrdinů, tak aby měl dostatečně silnou armádu. Necháme tam jenom ty Minotaury. Takže Minotauři byli převeleni. Malagor se přesune na dosah. A Kazrak, ještě by mě zajímalo, jestli tady na téhle mapě můžu nějakým způsobem ovlivnit to, z jakého místa pak přijdou ty posily. Jo, víte co, jestli když dám Malagora sem, jestli to bude lepší pro mě, nebo když ho dám sem, jestli to bude pro mě lepší. Já ho zase nechci moc dávat od toho, od Kazraka, protože tady jsou ještě armády a... by nedopadlo dobře. Necháme ho tady. A mám pocit, že to zase přijde blbě úplně z té vzdálené strany, no. No, uvidíme. Dost bylo žvatlání a kecání. Je čas boje. Tenhle praporec přetáhnout nemohu. Tenhle praporec mohu. Komu ho dáme? Co to je? Dar chaosu. Přetáhni dar... No jasně, dobře, to jo, ale co to dělá? Dodané účinky, jed? Víte, na co? Zranění střelbou, průrazná zranění způsobené zbraní. Víte, k čemu to bylo dobrý? Já myslím, že by to bylo dobrý pro ty lučišníky, ne? Docela, pro ty lansty. Dáme to těmhle těm lučišníkům. Ten lunce už máme, tak. Všechno je tak, jak má být. Ale armáda je trošku pocuchaná. Hlavně tenhle hrdina je zraněný těžce a tenhle je na půl zdravý. Tak to je výborný. S těma si Kazrak poradí raz, dva. Tyhle regimenty jsou taky oslabený. To je taková ta armáda, která prochází tím hvozdem temným. Právě vyšli z boje. Jejich morálka je nalomená. Stavy jsou poloviční. Snaží se dostat zpátky do svého hradu. Do své pevnosti, aby si odpočnuli, nabrali síly a vydali se opět do boje, ale na cestě je přepadla horda bestií. Tak, to bude výborný. Musíme zjistit, jako, jediný, kdo mě tam trošku trápí, jsou ty říští rytíři. S moždířem asi poradí naši pesánci. Naši hafani. S rytířema si teoreticky i za podpory snad nějakých kopíníků mohli poradit Minotauři. A uvidíme. 12. Zkusíme štěstí. Uvidíme, zdali nám bude přáno i v tomto ohledu. A vypadá to, že nám je trochu přáno. 15. To je lepší. Ne o moc, ale každopádně lepší. Zahájíme rozmisťování. A přesně jak jsem říkal, takže je to tak, jak jsem říkal.
Tak jak jsem si teda spíš jako myslel, že kdybych toho Malagora poslal, jakoby jak jsem ukazoval prvé, tak by snad utočil z téhle strany. Oni jsou tady v podstatě jakoby cesty, jo. Tady je jedna cesta. Tohle to vypadá, ale asi... No jako nevypadá, ale asi možná bude druhá cesta. Tady je třetí cesta. Čtvrtá. Pátá. A možná tohle šestá. A pokud se ten hrdina na té strategické mapě nachází jako blízko toho spawn pointu, tak se to přesune sem. Mm-hmm. No, máme to asi v podstatě to nejhorší, co mohlo být. Tady by to bylo lepší, si myslím. Tady by to bylo taky naprd. Pojďme to rozestavět. Uvidíme, jak to rozestavíme. Ungory. Dáme takhle. Ungoři to chargenou. Ungoři to chargenou na pěchotu. Fakultát, samozřejmě. Plně všichni víme, co to znamená. A... Beastman! Tady mají střelce, že jo? Puškaře. Což bude trošku problém, asi z hlediska... Ne, počkej, tady jsou kopijníci, kde jsou puškaři? To je tak debilní pozadí, to modro-bílý. Protože ty jejich... Zbraně tam, ty symboly těch zbraní jsou taky modrý. Sigmar. Tady jsou puškaři. Ne, to jsou moždíři. Kde jsou puškaři? Tady jsou puškaři. Jo, jo, jeden, dva, on to vypadalo jako halapartníci, jak jsem měl pravdu. Tři regimenty. S těmi si budou muset poradit smečky Ungorů. Protože mají štíty. Akam Sahin. Tak, naši minotauři by mohli být tady. Smečka hafánků bude tady. Ty to chargenou hnedka napřímo. Koho bychom ještě... Střelce, kam dáme střelce, helejte se. Buď to proti pěchotě, protože tady jsou halapartníci, kopíníci. Ty halapartníci jsou silnější než ty klasičtí kopíníci a rozhodně silnější asi než naše tady horda Ungorů. Takže možná i sem. Škoda, že tady není vidět, která z těch jednotek obdržela ten... Jo, to byl Malagor, to nebyl tenhle ten, jasně. A pak si zase říkám, že by nebylo špatný je poslat... Lučišníky sem proti té jízdě možná podpořit trošku. No víte co, my uděláme jeden regiment, my to rozdělíme, my uděláme jeden regiment sem, tam krásně dosáhne. A jeden regiment semhle, tam krásně dosáhne. Tak, to je výborný. Teď co nám zbývá? Zbývají nám Gorové. A samozřejmě Kazrak. Samozřejmě Kazrak pojede tady přímo na hrdiny a vezme sebou smečku Gorů. Asi tyhle... Ty, protože oni mají praporec bestý a mají lepší zbraně. Takže... Nebo vylepšený, takže možná to posuneme ještě takhle. Tak. A to nám zbývá už jenom poslední regiment a to smečka Gorů. A to si říkám, tady nám ještě zbývají kopíníci, tak ty bychom mohli poslat... Ty budou tady víceméně v záloze. A vzhledem k tomu, že tady přijde armáda, tak tady nemusíme mít takovou velkou, takový zástup jednotek. Ti Ungoři to tady nějak přežijou do té doby, než přijde posila. A musíme posílit tady to pravý křídlo. Takže pošleme asi za s falkovou smečkou pošleme Gory. Výborně, to by bylo. Zapauzujeme to. Protože potřebujeme hnedka rozdat rozkazy, co nejrychleji, co to půjde. Říští rytíři. Vyšleme na ně ještě prvé salvu. Takže Ungoři sem.
Sem nebo sem? Sem, sem, sem a sem. Výborně. Vy můžete pálit třeba, ne, kopijníci se štíty, hlapartníci, tak hlapartníci. Výborně. To by bylo. A my se budeme asi kochat chvilku, než nám přijdou posily. Protože to bude teda úžasný charge. Akorát bych si asi mohl odpauzovat, že? A... Falková smečka! Haha, masakr. Minotaur, takový kotrmelec. Wow. Wow. Ta jízda se proti nám hnedka rozjela teda. To je masakr. Masakr, masakr, masakr. Výborně, pošleme tady ještě tyhle sty. Vběhněte sem. A vběhněte sem. Tak, výborně. Ty vypadají, že už to vzdávají. Smečko, naběhněte tam. Vy okamžitě sem. Tak, co to tady je? Gorové dostávají na kotel od toho hrdiny. Tak se přesuňte sem. Kazarak si tam s nima poradí. Šup, šup, šup. Zautočte tady ze zadu na tyhle sty. Koho tady máme? Máme tady tyhle sty. Kam budete pálit? Tam je to nebezpečný. Moc friendly fire. Palte sem. Co vy? Co vy, co vy, co vy? Palte sem. Tak, kde máme hafánky? Tady máme hafánky. Zautočte napřímo proti moždířům. Doražte je. Nestratili jsme ani jednoho minotaura, což je výborný teda. Což je teda výborný. A mohli bychom udělat další charge. Tady jsem. Do boku. Hahaha. Nice. Falková smečka to tady... Jsou zadýchaní pejsánci, no. Jak se nám zadýchali. Posuňte se zase kousek. A zautočte tady. Koukám, že to zvládne asi jenom Kazraková armáda. Malagor se ani nestačí sem dostat. Na kouzla to je asi daleko. Oh, gorové. Gorové, gorové, sakra. Kdo to je? Smečka gorů. Nikdo. Naštěstí. Nepojmenovaný. Zapte je, zapte je. Všechny je zapte. Žeňte je. Musíme je sejmout. Co nejvíc jich sejmout. Vy přestaňte už. Ježiš, gorové. Ty se ani nedostali do boje. Kde máme druhý střelce? Přestaňte. Co tam děláte, ty blaho? Jste se nějak vydali úplně? A ty utečou dřív, než tam stihneme se dostat. Tak tenhle teda regiment to schytal nejvíc. Ten tam bojoval s těma dvouma hrdinama. Naštěstí to teda přežili. To nestihnou. Tady jsme sejmuli v podstatě. Výborně, to už asi... No, tady se ještě bojuje. Chci udělat co největší ztráty. Zapte ho, kuchni ho! No, výborně. Tady je, pobíte je! Pobíte je všechny! Dobrý, končíme to. Rozhodné vítězství. Ty přepady jsou neskutečně silný. I když, jasně, měli jsme převahu teda obrovskou. To každopádně. To každopádně. Tohle mě trošku mrzí. 2724! To je brutální, ale prosím pěkně. To je brutální. Jak jsme na tom byli? Zabitých 28 kazrak, smečka gorů 36, smečka gorů 68, 7 jenom tahle, ty jsme nezapojili vůbec, 8 jsme nezapojili, koho jsme zapojili? Je tady někdo pojmenovaný vůbec? Střelci krve, 5 vojáků zabili. No, oni jsou opancéřovaní a tyhle lučišníci nestojí příliš za mnoho. Falková smečka 121, no ty. To potěžkoště teda, ty se napapali až. A znetvoření pěšáci 58, ty se teda vycechnovali ty pěkně, znetvoření pěšáci. Ty tam udělali dobrou paseku hnedka ze začátku. My si teďka můžeme dovolit co?
nemůžeme si dovolit ztratit zuřivost, velení nepotřebujeme, ale potřebujeme doplnit jednotky teda hodně, takže sežereme všechny zajatce, což je paráda, máme zbroj, zbroj plus 8, takže to je super, tak podíváme se, komu to bude moc dáti, a... I will not obey, ale budeš poslouchat, prosím, pěkně, protože... Co se stalo tady? Zabíječ, Vorgas zabíječ lidí nějak zapomněl na své přízvisko a spíš asi pozabíjel své jednotky, protože to byl plný? Jak to, že přišel o tolik jednotek? Jak to, že to nemůže být tu nákazou, ne přímo? Ta nákaza zase tak brutálně je to a ten agent, že by to udělal agent. Tolik regimentů? The fuck? No, my se přesuneme a vypadá to, že to tady je uzavřené. Proskoumáme to, půjdeme do Brokelu. My dorazíme tohle parchanta automatickou bitvou. Nechci ale přijít o tyhle, sakraž. Sakraž, o ty přijdeme asi. Když uděláme automatickou bitvu. Jako jsme přišli o Godrika a další a Centigory. Nechť rozhodne osud. Ne, nepřišli jsme o ně, paráda. To je super. Kolik peněz? Skoro 1000, to je bomba. 133 jsme přišli. Jsou docela velký ztráty na to, že bych bylo jenom 285. To jsou sakra velký ztráty na to, že jich bylo 285. Zajímavý, že tady to automatické řešení není tak efektivní jako třeba u těch zelenokošců, když jsme to párkrát takhle dělali. Tady je fakt lepší si to asi pohlídat sám, i když je to takhle obrovská bitva. Dobře, my potřebujeme se dostat zase do skrytého táboru, aby na nás nemohli. Jak jsme na tom s pohybem? S pohybem jsme na tom tak, že Kazarak už se nemůže pohybovat. A Malogora dáme kousek, no dáme hnedka vedle asi, tak. Dáme skrytý tábor. Skrytý tábor, doplníme stavy. Výborně, odklikneme, Kazarak má bod schopnosti, super. Co jsem tady chtěl dát, to už vůbec nevím. Ach jo, tady možná něco, stínová kůže, odolnost vůči střelám, chaos, blablabla, to je jenom pro hrdinu asi evidentně, síla zbraní armáda šlechtice plus 13%, to mi někdo vysvětlete, že tohle není vůbec špatný, to vůbec není špatný. Obrana při boji zblízka, ale to je zase jenom pro hrdinu, že jo. Přemýšlím furt vylepšovat armádu, abychom nemuseli, že jo, dokupovat, čekat na vylepšení, čekat na doplnění stavu a tak dále, aby ta naše armáda byla schopná, účinná a dokázala si poradit i s převahou. Takže my tady máme bodu střelnímu útoku pro jízdní jednotky, které nemáme, takže to nepotřebujeme. Útok zblízka plus 6 pro smečky Ungorů a Ungořích kopíníků. To není špatný. Hnán krví je snížení ztráty vitality malé. Snížení ztráty vitality, to viděli jsme, že po chvilce boje pesánci byli unavení, tak to bylo takové blbé. Bonus k čelnímu útoku pro Ungory, to se taky hodí, ale já myslím, že teďka, pokud můžeme už, tak tu slizkou kůži. Armáda šlechtice plus 13%, síla zbraní. Oh, a ještě jeden bod, 20% síla zbraní. Rohatá koruna, vliv aury, prvotní zuřivost, možná bychom měli trošku už Kazaraka taky, aby z něho byl pořádný borec. A nebo se podívat, co je tady na té kampani, doba uzdravení, zranění, náklady na verbování jednotek minus 15%, náklady na udržování minus 15% pro všechny jednotky, armáda šlechtice, příjmy z vypalování sídel 8%, příjmy z nájezdu 15%, taky není špatný. Myslím, že podpoříme teďka ještě trochu tu ekonomickou stránku věci. Snížíme náklady jednotek hlavně. Abychom přesně jsme nějak 200 něco v mínusu, tak to trošku omezíme. Uvidíme, kolik to bude teďka. Minus 63, to je krásné přece. To je přece krásné. Možná si dokonce něco i postavíme. Prokletý labirint. To by mě zajímalo, jak taková horda cestuje s prokletým labirintem.
Ale asi to úplně nebudeme. Co smečka bez ty godů, ty kráso, to jsou věci, to jsou věci. Tohle se mi úplně nechce. Co můžeme postavit tady? Hele, co je tohle? Náklady na udržování minus 25%. Růst hordy minus 5. Ale máme velký růst hordy teďka. Máme velký růst hordy. To bychom si teoreticky mohli i dovolit, ale otázka je, zdali pak to potřebuje. Počkej, 5520. 5520, dobrý, to stojí stejně. Smečka gorů, smečka gorů. Zdali pak nepostavit spíše toto. Primitivní mohyla a ještě náklady na udržování jednotek minus 10% pro Ungory. Kolik on máš Ungorů? Ty máš dost Ungorů. To platí, předpokládám, pro všechny Ungory, anebo jenom pro tyhle Ungory. Protože to by nám zase... Náklady na udržování jednotek pro Ungory. To bude platit pro všechny Ungory, což by nám zase snížilo... ale nemohli bychom se dvě kola hejbat. Ne, vlastně můžeme se dvě kola... Ne, tady to není na kola doprčit. Už se mi to plete ty let's play všechny. Moc sérií. A každá frakce se hraje jinak. Jo, to koupíme. To není zas tak drahý. A bude to efektivní jedno kolo. Příští kolo to bude. Výborně. Mělo by nám to snížit náklady. A vomoc teda ne. Kazrak jednooký má vřeštící stádu. Volání k velkému ohonu, už jsem myslel ohonu, bylo vyslyšeno. Země se chvěje a třese pod kopyty přivolaného vřeštícího stáda. Horda nelítnostních bestí se zhromáždila v této oblasti Senden a je připravena k boji na pořádnou žranici. Tak, to je masakr. Naverbuj tohoto hrdinu vřeštící saman, šaman. Dostanu 1500, když ho naverbuju. Tak to je super. No počkej, to stádo zas tak velký není. Ale... Vůz tažený Razorgorem. Obr zlobr. Splozenci chaosů a cigoři. Ty kráso. A počkej, a co je tady? I refuse. To jsou, jo, to je tahle ta armáda. Hele, pánové, dámy a pánové, teda dámy, doufám, že jste tady nějaké dámy. Já nejspíš asi nepůjdu teďka sem, když máme tu možnost dobít hlavní město té provincie, těch zrcadlových močálů, které navíc není ještě nějak úžasně bráněno. Proč to nevyužít, zvlášť když máme vřeštící stádo? To by byla hrozná škoda to nevyužít. Ale to budeme muset využít až v příštím kole. Prvé budeme muset se postarat o Wolframa von Kludburga. To určitě. Hele, stavy jsou doplněný, víceméně. Tady teda, tahle smečka gorů to schytala solidně až moc, bohužel. A budeme to muset napravit. Ještě se podívám na hrdinu, na Kazraka. Protože jsme dostali spousta nových praporců. Který jsou zabraný teda. A Malogor, oni se automaticky přiřadili už. Dobře, sranění způsobené střelbou, síla zbraní. Náklady na stavbu budou v hordy minus 8%, umožňuje travičské útoky, wow, nákaza chaosu. My jediné, co možná teď asi uděláme, je, že naverbujeme toho... Jo, počkej, já ho nemůžu naverbovat jen tak. Já bych musel mít tu budovu, co? Já bych musel mít tohle budovu za 3,6 a to si teďka nedám, to teďka ne. Shit! Ach jo, no počkej, no tak kdybych to, no jenže on bude stát ještě něco ten šaman, si říkám, protože dostanu 1500 zpátky, že jo, takže bych to teoreticky stálo jenom nějaký 200, no 2200 skoro, ale ten šaman ještě bude něco stát, jestli to stojí jako u ostatních hrdinů, tak to bude tak za 8 kill, tak to máte za 3000, takže budu na 14 stech, což není moc dobrý. Necháme to býti, to rozhodnutí na příště, protože nás čeká asi to, že zaútočíme tady na Wolframa. A nebo se na to vykašleme a půjdeme rovnou do města, hele. My ho musíme ale oblíhat to město prvé. Což vůbec nevadí, protože ono bude chvíli trvat, než tam dojede vřešící stádo. My když tam pošleme naši armádu, ne, prvé se zbavíme
Musíme to naplánovat hlavně správně a dobře, protože nesmíme udělat blbost. Převaha bestii je při přepadech, to je samozřejmě jasný. Koukám, že je to spojený, takže kdyby zautočíme na tohle, tak se bude zapojovat možná i tohle? Ale jak to probíhá, když on má hradby? Uvidíme příští kolo, každopádně zbavíme se prvé hrdiny. Přepadneme ho. Když se podíváme na přepad, tak jsme v dosahu krásně. Úplně bomba. A poté oblehneme Grosfur. Tady snad budou ještě nějací hrdinové, uvidíme. Půjdeme pomaličku, odkryjeme si to a uvidíme to. A pošleme tam hřešící stádo, dobijeme teda to město. Fassberg, to je pak tady. Dobře. Tohle je teda jiná provincie, to je Brokel. To má trošku větší armádu, aha, dobře, tak jo, tak jsem v obraze. Tohle bude náš cíl pro příště. No nevadí, já vám tedy děkuji moc za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War, Warhammer, Call of the Beastmen. No a my se jako obvykle uvidíme zase někdy příště. Tak čau.